Čau, vítejte zpátky na kanále 2 na 3 a dneska tu pro vás mám hru, kterou jsem objevil docela nedávno a je ještě furt v early accessu, takže se ani nedivte, že vypadá jak vypadá. Jedná se o hru The Chemist a pojďme se rovnou podívat na to. V The Chemist si zahrajete na takového malého chemika. Proberete se v takovém neúplně vábně vypadajícím bytě, ale nenechte se zmást, to je pouze zavádějící, jak vypadá. A můžete tady získávat různé zakázky na různé projekty, od prostě mídel přes různé třeba ústní vody, zmrzliny a tak podobně. A invence je hlavně na vás. Samozřejmě je dobrý, abyste uměli anglicky, protože spousta těch a to skutečných přísad a ingrediencí se jmenuje samozřejmě anglicky úplně jinak než češtině, ale můžete si procvičit angličtinu a chemii zároveň. Navíc tahle ta hra má velkou výhodu v tom, že se nemůžete při provádění chemických pokusů zranit, což je poměrně dobrý. Já jsem vždycky chtěl si hrát jako s různýma sloučeninama, když jsem byl malý, ale trošku jsem se i bál toho něco vůbec takového zkoušet. Tak, máme tady první zakázku, ginger ale, to je taková perníková limonáda, možná, že jste to někdy měli. Přišlo mi to takový jako jednoduchý pro začátek. Začneme teda přidáním nějakého perníkového základu, ginger root tady máme. Samozřejmě prázdnou flaštičku bychom si měli koupit, abychom to měli v čem smíchat. Tak, máme tady, už nám to přistálo, poměrně rychlý doručování až domů. Takže teď jsme vzali něco na chuť a ještě něco, aby to dobře vonilo. Já si myslím, že bychom tam mohli dát, prší tam, že bychom tam mohli dát extrakt z bylin, který tomu dodá takový jako hezký aroma. Myslím si, že by to mohlo být fajn. Ale vypadá to, že ta naše sloučenina bude poměrně drahá. Tak. Začneme s ginger root, s tím základem. Zkusíme hodně opatrně a měla by to tam být většina. Lít do té. Wow, wow. Dáme to, jo. Tak, ještě nám tady trošku zbylo, tak možná uděláme potom ještě nějaký jenom malej odvárek pro nás. Tak. Vždycky počkejte, než se tam objeví ta čárka, která říká, co to je v téhle flaštičce. Protože jinak to budete vylejvat takhle všude. Tak, já jsem to začal vylejvat všude, protože už to bylo plný. Ježiši, já jsem ale šikovnej. Tak, tady máme míchačku, do který to dáme. Tak. A můžeme si hodit nohy nahoru a chvilku se počkat. A, nemůžem! Míchačku, když se začne přehřívat, musíte vypnout a zapnout. Stejně jako to děláte třeba s počítačem, když se vám zasekne. Protože to vždycky pomůže, že? Myslím si, že nám to nevyjde, že jsme vyrobili něco úplně jiného. Ale uvidíme. Ne! My jsme si to tady zase vylili, my jsme fakt hrozný. Ale přišla nám zpráva, že jsme úspěšně prodali náš ginger ale, takže ho musíme hodit na poštu a odeslat. A první zakázka, yes! Nemyslím si, že to bylo úplně výhodné, protože jestli jste si všimli, tak tady dole, v rohu, tam dole, tady, na obrazovce. Tak máme, kolik máme peněz. Začínali jsme s 3500 těchto herních peněz. No, a teď máme 2840. Takže jsme přesně jsme vydělali nějakých minus 660 korun. Vezmeme si teda ještě jednu zakázku a zkusíme si vyrobit zmrzlinu. Musíme teda dávat hodně pozor na to, jestli jsme vzhůru, to vidíme tamhle nahoře, kolik máme peněz, protože musíme samozřejmě platit nějaký nájem. Samozřejmě taky potřebujeme za něco nakupovat vůbec ingredience do těch našich výtvorů. Fruktóza, to je druh cukru. 69%, no, tak tam vylejeme třeba takhle 93%. Ne, to si necháme tady, takhle ještě. Tak, teď vanilkový extrakt. Ano. Ne. Fuh, ještě tam trošku zbylo, ale nic moc teda. Tak, jak to máme?
Jo, hele, to by si někdo mohl koupit. Vzhledem k tomu, a na to jsem zapomněl předtím, když jsme dělali ten ginger ale, že si můžeme pojmenovat dokonce ten náš produkt, aby nám ho nikdo jako nevychmátnul, že jo, na tom. Prostě na trhu, aby si to nikdo nevokopíroval. Takže jak pojmenujeme naší zmrzlinu? Naší zmrzlinu pojmenujeme třeba Ice 2 3. Tak, máme tady Ice 2 3 a zkusíme to prodat, protože už potřebujeme peníze. A nepovedlo se nám to. Neudělali jsme dobrou zmrzlinu. Každopádně tahleta hra je dobrá na procvičení si angličtiny, nějaké chemie, samozřejmě bezpečné, protože nemusíte řešit žádné pomůcky, já taky nemám teď laboratorní plášť, i když jsem se ho možná měl vzít na to dnešní video. Nevadí, někdy jindy, příště, pokud ještě budeme někdy točit tuhletu hru. Rozhodně ještě čekáme, co přijde v budoucnu, protože je to v pořád jenom v Early Accessu a uvidíme, třeba tam přidají ještě nějaké recepty, takže nebudete muset tápat, jako jsem to dělal dneska já. No a pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dvakrát dislike, nějaký hezký komentář, přihlašte se k odběru a vidíme se zase někdy příště. Ahoj! Tak, a proč já jsem to nedal?